Are you ready? Transparenty, stejně tak černé pásky na rukávech. Ovšem je tady s námi také děkan Národní hospodářské fakulty Miroslav Ševčík. A všimla jsem si rovněž, že jste si s sebou přivedl mnoho vašich podporovatelů z fakulty taktelů, z fakulty taktelů, z fakulty takový mantry. Té drží rukou transparenty. Pane Ševčíku, co říkáte na tu akci, která v podstatě vznikla jako protest proti vaší osobě? Paní redaktorko, já jsem si nepřivedl moc podporovatelů, to jsou lidé, kteří na prosté většině nesouhlasí s tím, co tady dělá. Nebyly porušeny v žádném případě žádné akademické svobody. Naprostá většina učitelů mě vyslovuje podporu. Nekece! Tady vám mohu dát stanovisko, které podepsali všichni členové vedení a vedoucí kateder jednotlivých pracovišť. Další stanovisko tady máte od akademického senátu, který konstatuje opět, že nebyly porušeny žádné akademické svobody. Pane Ševčíku, promiňte. Distancují od kampaně, která... Půj mantry. Konec konců je tady i rektor konkurenční vysoké školy Cevro Institut a ten sám ví, že přestože proti mě organizuje štvavou a špatnou kampaň, tak dál učí a může pedagogicky působit, může psát impaktované články a může dělat vědu tak, jak se mu zlíbí. To jste to hezky shrnul dneska. Dobrý den. Jak sami vidíte, tak na fakultě se podařilo poštvat studenty proti vedení, podařilo se rozvrátit fungující školu a podařilo se vyhánět ze školy bohužel ty nejmladší a nejperspektivnější zaměstnance, kteří mají tituly z Cambridge, z Chicaga. A... Kdo tedy konkrétně zatím stojí? Za tímto protestem stojí studenti, kterým se nelíbí řada věcí, včetně silového řešení problémů ze strany vedení fakulty. Děkana opustili jeho poradci, někteří jeho klíčoví proděkani a studenti vidí, že na fakultě, která byla elitní ekonomickou školou, se dnes dějí věci, které na akademickou půdu vůbec nepatří. Přesto pan děkan tady má řadu podporovatelů, dejme prostor také jim. Co si myslíte o tomto protestu třeba právě vy? Mně to přijde úplně zbytečné, protože tady tyto problémy začaly vlastně 3 měsíce po tom, co vůbec byl David Lipka odvolaný z té funkce. Vlastně začalo to tím, až začal semestr. Abych to připomněla, David Lipka, vedoucí katedry. Pověřený vedením katedry institucionální ekonomie. A teď začaly další akce vlastně. Tak já jsem se připojil z toho důvodu, že katedra, kterou jsem zakládal, která byla elitním vědeckým pracovištěm, je v rozkladu právě díky silové politice pana děkana. A to mě mrzí, protože právě tito lidé měli být budoucností Národohospodářské fakulty. Tak prosím, vy jste se také hlásili tady ke slovu. Je to silová politika, kterou tady uplatňuje pan děkan. Co si o tom myslíte? Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Téměř 100% přesvědčení, že to je manipulativní kampaň. Na sociálních sítích rozmíchávají týdny a týdny vlny doslova nenávisti studenti, ale když se na ně podíváte podrobně, tak zjistíte, že jich je 30. Ale proč ti studenti dělají? Tady jich není 30, tady jich není 70. Tady jsou jak příznivci, tak odpůrci současného vedení. Ale těch příznivců je tady 70, hovoříte o 30, přesto mají určitou sílu, takže je to přibližně 70 studentů, ano. Je to... Zkuste mi tedy říct, je tady příznivců, pár nepříznivců jsem řekla, že je tady zhruba 70. Takže můžete mi na to reagovat? Já reaguju tím, že se zeptám, odkud máte to konkrétní číslo. Já vám říkám, že jsem ze studenty tady mluvil a že jich je tady půl na půl. A tak je to, na fakultě je to dokonce ještě jinak. Opakuju, je tady několik desítek studentů. Promiňte, minimálně těch studentů, kteří se jaksi organizovali na Facebooku, těch bylo minimálně 70. Když se podíváte na ty počty těch studentů, tak zjistíte, že je to pár desítek lidí, kteří donekonečna opakují mantry, půl na půl, půl mantry. A lot of people ask me what mantra is and
You know, I kind of look at it as yoga for the mind. Nenávisti. To je kampaň manipulace. To je desinformace. To je zneužití studentů. Vy se to děláte vždycky takový cirkus v televizi. Je to atmosféra, ve které oni budou složitě studovat. Já nevím, kdo to organizuje, nevím, proč to dělá. Ale je to opravdu kampaň. Prostor tady studentům. Tady se hovoří o tom, že je to velmi manipulativní kampaň. Co na to říká? Manipulativní kampaň. Co na to říká? Manipulativní kampaň. Co na to já říká? Si myslím, že tady je dokonce dneska více mých příznivců z řad studentů. Hlavně učitelů, protože tohle se týká především učitelů samozřejmě i stanovisko samozřejmě akademického senátu, který je proto to nejdůležitější. Mám tady vedle. Já se ještě zeptám, čeho tady chtějí studenti docílit. Protože ta kampaň se zdá, že vyvolává velké nenávisti. My bychom jenom především chtěli poukázat na to, že my jsme se zorganizovali samostatně, spontánně, zatímco jako pan děkan se tady zorganizoval svoje lidi na tiskovým transparenty, kterým vyložil do rukou, což nebyl náš případ, tudíž si myslím, že to je výmluvný. Takže poslední slovo ještě tady příznivcům pana děkana, kteří se o to hlásili. Já bych neřekl, že jsem příznivec pana děkana. Já jsem příznivec chrbet pořád. Kuj mantry. A tady na té škole se rozvinula nějaká šílená kampaň. Kuj mantry. Jenom bych chtěl upozornit na několik nepravd, které zde padly. Tady bylo řečeno skvělí kantoři ze šikářské školy a skončí skvělí kantoři. Podívejme se na to, že část z nich jsou nedostudovaní ani doktoři. Takže to jsou lidé, kteří správně by měli mít omezené možnosti ve vyučování a podobně. Tamhle na tom transparentu můžete vidět třeba kolegu Bartoně. To jsme opravdu na úrovni toho středověku. Ten neskončil proto, že by něco proti němu vedení fakulty chtělo. Jemu trvalo 5 let, kdy nebyl schopen doložit to, že si dodělal doktorské studium a neoprávněně zvyšuje tady co dělat. Jakože když jsem to poprvé slyšel, tak jsem si říkal, zajímavá myšlenka, co pak to bude mít asi za následek, ale potom, když jsem slyšel tu zdůvodnění, že je to nějakou solidaritou, to jsem opravdu jako si musel sednout. Já jsem příznivec chrbet pořádku. Chudák. Syn otce nenáviděl, bratr bratru škodil, jen motýl smrti hlav se nad tou zemí vznáší. Kde v kruhu tupých hlav glí veličenstvo kat. Kde v kruhu tupých hlav glí veličenstvo kat.